No zdravím, zdravím kamarádi, vítám vás u nového videa ze hry Shakes and Fidget. Takže dneska je v plánu ukázka Driving Dungeonu, ze kterého jsem poměrně zklamaný, jak jsem říkal, chtěl jsem na to v první řadě, chtěl jsem dělat stream, ale bohužel jsem zjistil, že ten, je to prostě klasický podzemí, což se dalo čekat, ale hlavně ty XP a to všechno, prostě nic speciálního, stream by měl jak tohle video, takže jsem to usoudil za ne jakože nevhodný, ale chápete, proto jako omluvu vám, semka dávám kód na 50 hubiček a prostě ten nejrychlejší, gratuluji, vyhráváš cenu Forbes tak. Dneska si to ale ukážeme ve videu, jak ten Driving Dungeon vypadá neboli jedoucí podzemí. Kdykoliv kliknete na jakoukoliv svoji postavu, začneme na mojí milovaný EU8 Mágovi. Fakt je to moje asi nejoblíbenější klása, nejoblíbenější postava, hlavně kvůli Mágovi. Takže začneme tady a podíváme se, mám tady jakoby takový průkopy level, mám 397, pak 431, 319 a 348, takže uvidíme, kolik XP a tak dále to bude dávat, mám info, že nad level 393 vám každý podzemí dá 30 milionů XP, takže to není 300 milionů, ale je to 30 milionů, takže prostě jako tornádo, takže za celý event získáte 300 milionů XP. Je to prostě taková, máte to fakt rychle vyklikaný, ale například pro lidi v endgameu nebo ti, co jedou Dungeon Stop nebo tak, tak prostě je to příjemné zprostření, udělá to žádný rozdíl a vy aspoň můžete mít pocit, že něco klikáte. Teď mě tady jede pračka, nevím, jestli to slyšíte. Prostě dělá nějaký nasazvuky, vůbec to nechápu. Takže je tam tady 10 protivníků a my se na to můžeme podívat. Zobrazí se vám v městečku tady, jak jsem říkal v tom videu, tady se bude ukazovat potom legendární dungeon a tak dále. Takže tam vstoupíme a máme tu prvního protivníka, okouzlující lamač srdcí. Vůbec neschvaluje tvoje hrdinské činy, ale uspokojí ho malé krvavé svačinky. Je to teda lučišník a má poškození obranu bleskem, tak uvidíme. Myslím, že by to mělo být easy, tak to, ježiš, to bylo za rolmo, nevadí, ale je to je dole 30 milionů XP, jak jsem říkal, od levelu 393, my se podíváme na dalšího a jenom, já tady podle mě nemám zaplé zvuky, mám, ale, no, zvuková kulisa 10%, ukaž to, jak to teďka bude, když kliknu třeba sem, ok, moc to slyšet podle mě není, takže nevadí, teď je to třeba giga ohulené a je to v háji a ptáně jsem to pokazil, ale nevadí. Máme tu další podzemí, tentokrát tu máme vražedný měňavec. Co se týče čísel, zabíjí dvě mouchy jednou ranou, hlavní je, že u toho teče hodně krve. Ok, zajímavé, je to teda poškození ohněm a redukce ohně, takže ale tady to nehraje roli a je to válečník teda. Ok, teďka nevím, jak to slyšíte, snad je to v pohodě. Easy, totálně easy, dalších 30 milionů XP, podíváme se na dalšího protivníka a tím je průkopník zkázy. Jeho příchod signalizuje vyhnancům konec, naděje a začátek nového věku katastrofy. Prošlapávat tuto cestu nebude snadné. Je to mák a má poškození a chladem, prostě lednou, chtěl jsem říct ledem, ale chladem, chápete. Takže to by... Tak, to by bylo kompletně easy peasy. A jdeme dál. Dítě z krve zrozené. Věčně uvězněná neúspěšná léčitelka ukrytá v nejhlubších stínech. Tohle vejce bude lepší nerozbíjet. Je to zase lučišník a máme poškození obranu bleskem. Ale jak říkám, mělo by to prostě padnout v pohodě. Jo, easy. Je to prostě takový zpestření, když to dělá, když někdo to samozřejmě vyentruje. Ale když prostě si to dokážete užít, tak prostě je to aspoň něco, jo, je to aspoň něco, není to nic takového přelomového. Samozřejmě by to mělo být lepší, nebo aspoň trošku víc XP by to mělo dávat, ale zase to nenaruší ten Dungeon Stop, což je vůbec otázka, jestli Dungeon Stop v této hře má být, jestli je to jako nějak, jestli to prostě té hře neškodí. A zároveň prostě pro free, je dobrý to, že co jsem podle feedbacku, tak i free to play hráči by to měli celé zdolat na free pokusy, protože ty podzemka jsou udělané na váš level, to si potom ukážeme a otestujeme to schválně. Takže prostě fajn zpestření, jako, ale mohlo by to dávat něco víc, jako, to si přiznejme. A máme tu dalšího protivníka, válečníka, to je pirát. Přesně takhle si každý představuje skutečného piráta, alespoň do drancování má dokonale nacvičené.
má teda poškození ohně, má redukci ohně a je to válečník, jak jsem říkal, tak pojďme na to. OK, tenhle roll byl velmi zajímavý, pojď nějaký kritik, ukaž nějaký dobrý kritik. Ale přesně takhle, takovýhle podzemka samozřejmě o něco těžší by mohli přidávat pro ty late game hráče a mělo by to tyho zbraň. A mělo by to třeba rozptyl. A mělo by to třeba 20 pater a nedávali byste to na první pokus, ale třeba na každý by byly 2% nebo prostě něco, co prostě tomu pomůže. To si potom ukážeme v dalším videu nějaké moje nápady na update. Jedeme dál. Steroid Sparky, jo, výborně, chválím. Nabitý a s prstem na spoušti, to asi všechny jen tak nepochytáš. Je to mák a poškození chladem a redukci chladem. Tohle je asi moje, to je nejlepší avatar tohle. Jdeme na to. OK, jo, když dám prostě kryt, tak to je něco, dole, dalších 30 milionů, parádička. A jdeme na dalšího a tím je Cervokorn. Ne, k tomu to není určeno a ani do toho nestrkej moc hluboko ruku. Zajímavé. Je to teda průzkumník a je to poškození bleskem a má redukci bleskem, tak jdeme na to. Taky by to mělo padnout v pohodě. OK. Vidíte, že všechno jsem zatím dal na první pokus, takže fakt i pro free to play hráče máte to za 10 hodin odklikaný, nic si neresetuje, máte na to od pátku až do neděle čas. Takže si myslím, že to je, ježiš, to je textu, takže si myslím, že to je pro vás super zpestření hry. Tak jdeme dál, atomová Barbie. První dětská atomová bomba, tato Barbie ve stylové růžové vytváří všude bombovou atmosféru. Pozor, obsahuje malé části, které lze spolknout a morální dvojznačnost. Zajímavé. Jdeme na to, válečník, poškození ohněm. Tak první rána nic moc, druhá o něco lepší. Doufám, že ta fakt ta hra není moc nahlasá. Počkej! Já jsem jakoby, dej kryt. Tak to je fail. Podle mě to je jenom tím, že jsem prostě nepokrytoval, jinak je to úplně free podzemí, ale musím prostě za mangal, musíte krytovat, tady se, může se stát takový, jo, dívejte, teď to dám bez přehledem, takže tak, to se nemusíte bát, to jsem jenom já unlucky, jako vždycky. Jdeme na předposlední podzemí, vykonstruovaný nad člověk. Zajímavé. Ultimátní voják a dokonalé vlasy, každý si jednou vypěstuje božský komplex, god komplex. Let's go. Je to teda mák a má poškození chladem a obranu chladem. Tak jdeme. Čiže, co měl ten třetí? Ten měl blesk, myslím. Nemám já poškození bleskem. Čiže, podívám se. OK, role easy. A máme tu final bosse, což je kyberkuchař. Zajímavé. Je to teda průzkumník a jdeme si přečíst, co nám chce říct tady ta postavička. Jsi pro něj jen kus masa, který se dá uvařit. Stane se to realitou? To zjistíme v následujícím souboji, má teda poškození a obranu bleskem a je to průzkumník. Jdeme na něj, boss, driving dungeonu, jeden crit. OK, tak asi nemám, co já mám za to poškození, ty vole, že dej tomu zase tak, ty vole, nice, to jsou ty crity a easy epic na propláchnutí nebo dohození. A je to hotovo, motor pojízdného podzemí hlasitě vyje, když vítězně srazíš jeho poslední příšel. Gratulujeme, sešlápli si pedál až na podlahu. Díky moc, padly mě teda z toho epiky. Zajímavé, na mě padla zbraň na všechno, to je jiná, tohle mě padlo 2146 a pak mě padlo ještě za 10 megaepik, ty obě dva za 10 megaepik, tak ty možná půjdou do kotle, protože, ok, ale teď to ani jeden není, takže to je super, tady se ještě mě vypadl gem, ok. Prodám a teďka už to vezmeme trošku rychleji, podíváme se na průzkumníka mýho nejvyšší level na EU4, to si potom nevím, jestli si postavit detailně ukážeme, ale schválně už to projedeme, jenom si dám všechno na první pokusy tady. Tady jsem dál. Je nutno podotknout, že možná tady bych něco nemusel dát, protože já mám gear z levelu 370, když jsem začal dungeon stop. Takže já jsem ho od té doby neměnil ani zbraň, ani nic, takže jsem podstatně limitován, ale i tak vidíte, že všechno prostě padá na první úplně bez problému, takže úplně easy, tady mě nevzal ani pod půlku životu dokonce. To by bylo tady na této postavě na EU4. Teď se podíváme na mého milovaného Battlemaga, což je taky jedna z nejzábavnějších klas. Pro mě první je mák a pak je Battlemag, to si taky o tom někdy potom něco řekneme. Máme toho spoustu před sebou, dámy a pánové. A dáme se podívat, jak to vypadá tady. Já nemám... Prostě průzkumník, no. Počkej. To ti... Co se to... Tak tohle je nějak nevybalancované, ne?
Tak. OK, takže Battlemark level 319, to moc nezvládá. Tak to jsem překvapený teda. To jsem překvapený, nevím, jestli například můžete napsat do komentáře, pokud máte takhle podobný level, jestli vám to jde všechno zabít nebo ne. Schválně se podíváme tady na EU 11, moji slavnou milovanou. Jak to bude vypadat tady? Tyve, tak jsem ho dal taky a tady... OK, tady to vypadá o něco líp, protože jako přece jenom je to berg. OK, průzkumník, tady se můžu na pár hub seknout. OK, tady taky se můžu seknout, o to je dole. Takže fakt asi jenom tady kolem toho levelu třeba 219 až... Kolik má statů? 15, o. No, kolik mě tady může padnout zbraň? Já si myslím, že mám... Nemám dobrou zbraň, mám dobrou zbraň. Schválně se to zase prodlouží. Já zkusím najít zbraň a když mě padne, tak se vám ještě ozvu. Takže zjistil jsem, že mi může padat o to lepší zbraň, padá mi tady 706 klasická, takže zkusíme si najít epickou zbraň a uvidíme, protože se mi to hodí potom i na další půjce, kterou si možná uděláme video, ale ještě nevím. Takže já si zkusím najít zbraň, snad to nesežere všechny houby a ozvu se vám. Tak teď mě padla libová zbraň, jakože padla mě předtím na všechno, tady mě tam měla rozptyl od 400 a něco a tohle má 375 a 706, ještě ten rozptyl, runa je stejná, takže paráda. To si rovnou dáme, to si rovnou, a teďka, jak se to mění, počkej, můžu to vyjmout, nemůžu, počkej, drahokam je tohle, ježiši, doufám, že jsem to, kde je ten gem, jo, teďka musím otevřít backpack, hodit to sem, tohle chci vylepšit, posílení, tve, tak, na 10, a chci tomu ještě změnit vzhled, protože tohle se mi vůbec, ty vole, tak, to by bylo, jo, ještě takhle, tak to by byla akce, má 706 damage, je to velký, tak prosím, ok, nice, tak zase průzkumník, já, prostě průzkumníci, to je zlo pro mě, já ale nezvládám, zkusím ještě do 400 hůb a uvidíme. Ok, je dole, easy. Válečník ten by měl padnout, i když vlastně předtím jsem s ním měl taky problém. Mě by zajímalo, kolik na ně mám procent, protože ty vole, co mám dělat, abych je prostě sundal, jako co potřebuju, jo? Už mám zbraň, mám full legendární velký gemy z desítkovýho dolů, všechno, ale prostě asi na tomhle levelu to není zase tak dobře vybalancované, no. Protože prostě se mi nedaří se mi sundat, má prostě strašně moc výdrže, jako. Sice nemá tolik základního statu, ale opět je... To beru mu, ok, jako mám na něj, určitě na něj mám šanci, jo, ale prostě tolik hub kvůli takovému podzemí, to za to Glada mám na 12, myslím. Ale prostě tohle mi nepřijde moc fér. Zkusíme ho ještě podráždit a uvidíme. Ok, je role, paráda. Dal jsem na něj secret taktiku, kterou si teďka ukážeme. OK, mák je taky dole, já to musím zase prostě průzkumník, prosím, padni, jako moje OCD, prostě já tomu podzemí musím zdolat, já ho musím zdolat. Použil jsem na něj tajnou myška věc, tak prosím, ale zatím on... Je dole, je to dole, jako zvládl jsem to, zvládlo se to, ale prostě za ty XPčka mě to nedalo tady, nic mě to reálně nedalo, prostě za mě... To není tady na takových levelech dobře vybalancovaný, ale to posuďte sami, já děkuji, že jste si dívali to video, se zase klasicky o něco protáhlo, ale to vůbec nevadí, doufám, že se vám to video líbilo a hlavně mi napište váš feedback na Draving Dungeon, co si o tom myslíte, nebo co byste tam změnili, protože můžeme takhle aspoň zahájit komunikaci. Díky moc, že se dodíval až semka, já vám přeju krásný večer, mám vás všechny moc, co to melu, prostě mějte se, zdar, miluji vás.